Letošní celostátní dožínky Asociace soukromého zemědělství České republiky s hlavním programem na farmě Basařovi poskytly nejen prostor k tradičnímu setkání sedláků z rodinných farem, ale také prostor k prezentaci postojů asociace ke stávající podobě tuzemské zemědělské politiky. Ty shrnul v úvodu slavnostního zahájení dožínek předseda asociace Jaroslav Šebek. Jsme v polovině volebního období, ve kterém zvítězily nepopulistické síly, které se mimo jiné také zavázaly udělat české zemědělství konečně po dlouhých letech méně diskriminačním, více konkurenceschopnějším a které se obecně zavázaly udělat naše podnikání snazším a pevnějším. Jsou to přitom naši sedláci, kteří dokazovali opakovaně v minulém roce i nyní, že stojí při vládě a ku příkladu s nejvyšší mírou pochopení přijímají konsolidační opatření v zemědělství, či dokonce sami aktivně navrhují celou řadu úspor v sektoru. Náš spolek je co do počtu skutečných sedláků, kteří mají vlastní podnikatelskou odpovědnost, největší a nejpestřejší zemědělskou organizací v této zemi. A troufám si říci, že právě proto dokáže vidět věci v souvislostech a vnímá zemědělství, venkov, přírodu a lidi kolem ní jako jeden celek. Snažíme se nevytrhávat věci z kontextu, nevytahujeme jeden zemědělský sektor před druhý. Nemáme natažené dlaně a pořád nebrečíme. Neargumentujeme produkčním nebo neprodukčním zemědělstvím, protože nic takového vlastně neexistuje. Nepoužíváme falešná kliše o nutném dělení na dobrého zemědělce a špatného zemědělce, které má pouze za cíl odvádět pozornost na neřešitelnou úroveň a vytvářet naivní představu o tom, že snad zemědělství schází nějaká národní fronta společných zájmů. Mluvíme k vám, pravicovým politikům, vždy otevřeně a bez postranních úmyslů či zákulisních jednání, které nám nikdy nebyly a nejsou vlastní. Chceme být na tuto vládu hrdí, chceme být hrdí na naše předchozí rozhodnutí podpořit tuto koalici a chceme, aby její politika měla další perspektivu. Upřímně ale říkám, že důvodů k tomu, vyjma několika viditelných snah, které jdou od koaličních poslanců, zejména sněmovního zemědělského výboru, jste nám zatím dali jen poskrovnu. Koalice měla ostrý start, který se projevil prosazením a uhájením první parametrické změny v dotacích, která byla na nejvýš potřeba. Ta ale sama o sobě brzy vyšumí do prázdna, pokud nebude následována dalšími zásadními změnami. Proto se obracíme zejména na vás, pane ministře, s naší důvěrou. Nastoupil jste do tohoto velmi těžkého a duálně rozděleného sektoru, jehož největším problémem je, že nikdy neprošel skutečnou transformací, a to včetně transformací myšlení státní správy. Z úspěšně skolektivizovaného a dotovaného socialistického zemědělství se volně přešlo do stejně úspěšného postsocialistického agrárního velkobiznisu, který nám naši zahraniční sousedé, co by agrární a potravinoví konkurenti, upřímně přejí. Nepochybujeme, že přestože nejste z oboru, zvládnete dobře roli ministra jako každý váš předchůdce. Z některých vašich dosavadních výroků a kroků však zatím máme obavu, abyste nesklouzl k opakování toho, co se pořád opakuje dokola na Těšnově a co evidentně k ničemu dobrému nevede. Jistě vám vaši úředníci poradí, co a jak udělat, aby se systém, jak oni rádi říkají, úplně nezhroutil a karavana mohla jet dál. Jenže my sedláci a vaši voliči právě chceme, aby se mnohé zažité postupy a pohledy naprosto zhroutily, protože nám ani spotřebitelům v ničem nepomáhají. Víte, za ta dlouhá léta usilovné úřední snahy o zjednodušování zemědělské politiky se tato politika stala několikanásobně složitější. Po neúnavných bojích za vyšší konkurenceschopnost, soběstačnost či agrární zahraniční obchod se nejen tyto, ale i řada dalších parametrů zásadně zhoršily, a po letitých snahách o spravedlivější podpory máme tu nepříjemnou zkušenost, že vznikají umělé a stále propastnější rozdíly mezi jednotlivými sektory. Na uvedený projev reagoval bezprostředně i ministr zemědělství Marek Výborný, který nejen v něm, ale také v následujícím rozhovoru pro Selský rozum zdůraznil neopomenutelnou roli rodinných farem, ale také nutnost vzájemné komunikace sedláků, jak s vedením resortu, tak nevládních zemědělských organizací mezi sebou.
Role rodinných farem je nenahraditelná pro české zemědělství. České zemědělství si samozřejmě nese nějakou historickou zátěž. Dopady kolektivizace 50. let se mnohde dodnes nepodařilo překonat. Tady se podíváme jinde do Evropy nebo po Evropě, tak skutečně ten sektor českého zemědělství je poněkud odlišný. Je potřeba to takhle vnímat, ale já jsem rád, že tady jsou rodinné farmy, které jsou specifikem, kde půda a rodina mají k sobě tak blízko, že tady mám téměř jistotu toho, že o tu půdu je pečováno tak, aby byla v té kvalitě předána i těm budoucím generacím. Já myslím, že úkolem státu v tuto chvíli není otáčet kormidlem tak, že budeme podporovat jenom malé nebo jenom velké, a vlastně to není důležité. Pro mě je důležité to, jak ten farmář, zemědělec, hospodář přistupuje k půdě, přistupuje ke zvířatům, prostě jakým způsobem je schopen také reagovat na proměny doby, proměny klimatu. Je to velké téma, když nebudeme pečovat o půdu, tak díky erozi o ní za chvíli přijdeme. Když nebudeme podporovat jak ty malé rodinné farmy, tak i ty, kteří se věnují zemědělství, zemědělské produkci v tom větším objemu, tak si myslím, že na to doplatíme jako společnost. Pro mě je důležité, a tady já musím kvitovat ty postoje Asociace soukromého zemědělství, že jsme ochotni jít k jednomu stolu a bavit se. Myslím, že ten sektor, tak jak jeho i já vnímám, je do jisté míry přece jenom rozdělen, a tohle není cesta do budoucna. Já chci, abychom dokázali společně táhnout za jeden provaz ve prospěch České republiky, protože ve finále nám jde skutečně o to, aby potom čeští občané měli české potraviny z těch malých rodinných farem, a já rád podporuji program nebo projekt, který máme jako Ministerstvo zemědělství, regionální potravina. To je přece to bohatství, které máme z těch regionů a kde velmi často figurují právě ty malé lokální rodinné farmy. Stejně tak jako chci ale, abychom dokázali zachovat například alespoň ten objem chovu prasat, který v České republice máme a bez kterého si myslím taky neobejdeme. Já nechci, abychom v těchto některých složitých komoditách ten prostor úplně opustili. Takže je to o komunikaci, o dialogu, a já jsem rád, že myslím, že i s Asociací soukromého zemědělství nám tohle to zatím funguje a bude fungovat dál. Nejen navštívené farmy, i samotná hostitelská farma Basařovy jsou přitom, alespoň podle některých politiků, důležitou inspirací v přístupu k zemědělskému hospodaření. No, inspirace u Asociace soukromých zemědělců je jasná. Jsou to lidé, kteří jsou zvyklí starat se sami o sebe, starat se o svoji rodinu, a pokud má stát dobře fungovat, tak první, co musí fungovat, je rodina a péče o svůj vlastní majetek. A přesně to jsou příkladem soukromí zemědělci, kteří hospodaří tak, aby to bylo dobré nejen pro ně, ale i pro jejich děti. To znamená, starají se nejen o to, aby jsme prosperovali v současnosti, ale i v té budoucnosti. No a co se týká podpory, tak především zbavit té byrokracie, dát jim více důvěry a věřit, že pokud někdo vlastní majetek, tak chce, aby prosperoval. A uvědomuje si, že ta jeho prosperita závisí ne na tom, jak se daří jemu, ale jak to vypadá i v tom okolí, a přirozeně moudří sedláci se začleňovali i do společenského života a pomáhali i rozvoji venkova jako celku. To znamená, nebylo to jenom o jejich rodině, ale i o tom společenství, které poskytovala celá vesnice nebo okolí, a ať to byla péče o přírodu, péče o společenský život, péče o to, aby navzájem si lidé pomáhali. To si myslím, že všechno je potřeba, abychom dneska probudili v těch lidech, a pokud máme hledat nějakou inspiraci, tak je to právě inspirace v soukromých zemědělcích. K tomu je však třeba vyjít alespoň některým požadavkům sedláků stříct. Pokud tomu ovšem budou věřit. No, chceme tomu věřit, protože jakou jinou vládu bychom měli chtít mít, která by měla podporovat vlastně hospodaření našeho typu, to znamená menších rodinných farem. Takže doufáme, že to tak bude. Pan ministr Nekula to nějakým způsobem nastartoval, ale je potřeba, je hrozně kupa věcí, které zlepšovat. Například v podpoře zpracování živočišné produkce. Máme bourárnu, máme svoji prodejnu a chybí nám ten mezi článek, který jsme si mysleli, že nebudeme potřebovat, což jsou ty mini porážka, ale vidíme, že aby jsme dokázali tu kvalitu udržet od začátku až do konce, a to zvíře, který u nás hladějí děti, toho bejka nebo jalovici, tak když chceme kvalitně dotáhnout do konce, tak potřebujeme ty miniatka, samozřejmě stavební povolení,
už to děláme rok, nebo možná díl. Teďka zase soused začíná, že stavíme, budeme stavit masokombinát, takže to je to složitý. No. A další věc je porážka na pastvě těch jelovic, který se nám tam krásně 2,5 roku pasou, který by stačilo jenom střelit na místě, aby nemuseli ty stresy z nákládky, z převozu a potom vykládka někde na nějakých velkých jatkách, kde to prostě není ono, takže to by bylo potřeba na tomhle zapracovat.